Náchod. Vítejte ve městě Náchod, které leží na severovýchodě Čech v Královéhradeckém kraji. Proslavilo se léčebnými lázněmi v Bělovsi s minerální kyselkou Ida. V současnosti jsou lázně mimo provoz, město však pracuje na jejich obnově. V Náchodě se nachází mnoho významných paměťohodností. Mezi ty nejzajímavější patří renesanční zámek, děkanský kostel, památný hřbitov a dvě radnice. Prohlédnout si můžete expozice ve vlastivědném muzeu nebo výtvarné galerii. Založení lázní v Bělovsi se datuje k roku 1818 a je spojováno s rodinou Honlovou. Lázně se proslavily také zásluhou jejich tehdejšího propagátora, Vlastimila Schuberta. Nechal tisknout skládačky s fotografiemi lázní a zasloužil se o natočení prvního dokumentu o lázeňském provozu. V současné době se město snaží navrátit lázním tehdejší slávu. Důkazem je nově zrekonstruovaný prameník, jenž byl slavnostně otevřen v červenci roku 2011. Do lázní se přijíždělo jednak za blahodárnými účinky přírodní uhličité vody, tak i za výborným klimatem a skvělými balneoprocedurami. Úspěšně se zde léčily nemoci dýchacího, oběhového a pohybového ústrojí, ale také onkologická a nervová onemocnění. Náchod patří mezi turisticky atraktivní místa. Okolní lesy nabízejí řadu vycházkových tras a cyklostezek. Pěkné výlety lze podnikat do Broumova, barokního areálu Kuks nebo Babičina údolí. Pro romantické procházky i náročnější túry jsou ideální Adržbašsko-Teplické skály nebo přírodní rezervace Broumovské stěny. Přímo ve městě se nachází mnoho příležitostí ke sportu i relaxaci. Navštívit můžete krytý bazén, zimní stadion nebo skatepark, v létě pak jiráskovou koupaliště s beach volejbalem a stolním tenisem. Každoročně se v Náchodě koná mnoho kulturních akcí, mezi něž patří náchodská prima sezóna, hudební festivaly či oblíbené kurónské slavnosti. Už víte, do jakých lázní pojedete letos na dovolenou? Zvolte lázně Náchod, místo s historickými památkami, léčivou vodou a blahodárným klimatem. Spot je spolufinancován Evropskou unií z integrovaného operačního programu.